Já vás zdravím u tohoto unboxingu, je to zase s Kristýnou. Ahoj. A tohoto bude takový, ona mi i nakoupila nějaký dárečky, nevím, prostě jídlo, nějaký sladkosti. Tak jo, tak jdeme do toho. Máme se podívat, tady je nějaký dopis. Tak. Pro Luky.cz od Kiki neboli Michal Simota. Ty se jmenuješ Michal Simota? Jo. Jo, já myslím, že se jmenuješ Kristýna, ale to je jedno. Ahoj Luky. Ahoj Luky.cz. Tento balíček ti dávám z toho důvodu, že jsi jeden z mých nej-youtuberů. Ale si před 2 týdny jsem jsem na tebe přišla. Tak nepřestávej a čau. Počkej. S pozdravem, Michal Simota. Tak, já bych se teda kouknout na to si vem. A když tak, kdyby otevřel, tak to necháme být. Jo, to je jedno. Když tak to... No, tak si to pan... Bramburky, moje oblíbené. Super. Tak, pak tady máme ještě... neděle... Co dělá? Já jsem se... No, pak tady máme ještě nějaký... Dvě sušenky. Nevím, jestli je budu jíst. Když tak jestli mamka, kdyby mi nechutnala, jsem ještě neměl tyhle ty. Nevím, jestli jsou dobrý. A pak tady mám ještě toho tady mám spoustu. Tohleto jsem taky ještě neměl, ale pak když dělám reklamu, tohleto jsem taky neměl. Viděl jsem taky v televizi, nevím, jak to bude chutnat, když tak to dám zase mamce, tak by to možná snědla. Tak, potom tady mám pitičko. Super. Jam, pitičko. Tak, pak tady mám ještě... Co tu mám? Lízátka. S modrou. Super. Pak tady mám tutti frutti. To jsem taky ještě neměla, ale snad to bude dobré. Tak, a tohle by bylo všechno. Stopni to, Tome.